Davide, tak čeká nás třetí zápas základní skupiny Evropské ligy proti Hapoelu. To je tým, který přišel do té skupiny ze čtvrtého výkonnostního koše. Nicméně ty výsledky, které Hapoel zatím v základní skupině měl, tomu tak úplně neodpovídají. Tak jaký na tebe vůbec udělali dojem? To musím říct, že ten dojem z toho, jak je sledujeme a jak je vnímáme, tak myslím, že jsou hodně silný. Je to hodně kompaktní tým, který je hodně dlouho pospolu, je rozestavení 4-3-3 a musím říct, že tam má obrovské individuality a vážně z něj jde strach, to přiznáváme. Co můžeš tuhle tu chvíli o soupeři říct, co můžeme třeba herně od nich očekávat, jakým stylem oni se obecně prezentují? Tak jak už jsem řekl, hrajou v rozestavení 4-3-3, mají tam výrazné individuality na těch krajních hráčích, jsou ty křídelní hráči, vlastně ten tým je spolu, tuším teďka 4 roky, i ten trenér tam zůstal hodně dlouho, všechny informace, které máme, tak sledujeme, nebo ty zápasy jsme sledovali. Já jsem ještě včera volal s Kamilem Vackem, který mi radil jak na ně, nebo který radil Spartě, jakým způsobem bychom se na ně mohli přichystat a myslím si, že ještě to bude fakt těžký utkání. Co očekáváš od toho prostředí, protože Izrael to už je maličko jiná kultura, než třeba známe tady ze střední Evropy, bude vedro, tak co vůbec očekáš od toho zápasu po téhle stránce? Tak očekávám, že tam uděláme dobrý výsledek, co se týče nějaký divácký kulisy, tak úplně jsem takovou zkušenost nemám, takže já do Izraele letím poprvé, takže upřímně říkám, že nevím, co se týče tohohle, co máme čekat. Čeká nás náročný cestování, čtyřhodinový let i zpátky, na který bude navazovat hned příprava na Plzeň. Jakým způsobem v tuhle tu chvíli upravujete ten tréninkový režim týmu, tu regeneraci, aby ten výkon byl optimální? Hodně se věnujeme regeneraci, hodně dbáme na to, aby hráči prostě byli po tréninku tady trošku díl, než jsou zvyklí, dbáme na stravu, prostě dbáme na to, aby se maximálně koncentrovali na ten zápas a co se týče toho letu, tak ještě tam musíme dodat to, že vlastně ještě jdeme 2 hodiny autobusem, takže ono to úplně se z toho stává takový docela nepříjemný cestování, ale to k tomu prostě patří, tak je. Ty výsledky, které uhráli se Southamptonem na Interem, jsou opravdu výborné, takže pro mě je docela překvapující, takže